Dobrý den, jmenuji se Michaela Mišáková a chci vám představit nabídku chaty v Domašově nad Bystřicí. Chata stojí v chatové oblasti nad nádražím a dostanete se k ní po nespevněné cestě. Parkovat můžete přímo na pozemku. Zastavěná plocha je 38 metrů čtverečních a zahrada 235 metrů čtverečních. Nemovitost je podezděná s dřevěnou nástavbou. Chata je rozdělená na dvě části, z níž každá má samostatný vchod. Pojďme se nejdřív podívat po venkovních schodech do prvního patra. Vstoupíme do menší chodby. V patře se nachází kuchyňka s lednicí, elektrickým sporákem, sporákem na tuhá paliva a dřezem. Dále projdeme do obývací místnosti s terasou, která má krásný výhled do okolí. Topení je tady kamny na tuhá paliva. Z malé chodby vystoupáme po schodech do dalších dvou neprůchozích ložnic. A nyní už můžeme přejít do té zděné části, do toho přízemí. Tam se nachází koupelna s vanou, WC, umývadlem a pračkou. Je tu i menší prostor, který slouží buď jako úložní prostor nebo dílna, a velká společenská místnost se zděným krbem. V pozemku je krásný výhled na okolní lesy a do okolí. Domašov je turistickou oblastí a rekreační. Do chaty je přivedena voda ze společné studny, která se nachází před chatovou oblastí. Je tu elektřina a odpad je řešen septikem. Cena nemovitosti je 1 330 000. Já vás srdečně zvu na prohlídku a ráda se s vámi setkám.